Takže to je možná trošku méně závodní auto než 120 S-ky, ale rozhodně to závodňák je pořádnej, nádherně nablejskanej v každej rok. My moc děkujeme, to chcem říct na mikrofon tyhle pochvaly. Ano, bylo to moc krásný, my jsme se kolem účastní nádherný, tak je. Vám to auto hezky sloužilo, co jsme viděli. Děkujeme. Sloužilo. Jste s tím hezky zacházeli, co jsme viděli. Jak vidíte, ani škále. Tak to má být. No jo, tak zase za rok. Děkujeme. Díky taky. Pánové, na shledanou a loučíme se s celou...